Čau lidi, já jsem Kazma a vy jste v posledních týdnech mohli na internetu vidět týpka, který vám mazal hovna na záda, když jste neuklidili po svým mazlíčkovi, který vás polejval vodou, když jste kouřili na zastávce. Tenhle ten člověk se jmenuje Super Václav a v tuhle tu chvíli je tady. Ne tady. Tady. Takže pokud jste si až doteď mysleli, že Super Václav je tlustej bastard, tak jste měli pravdu. Pokud jste si mysleli, že je to super hrdina, tak jste ji neměli, protože celý tohleto je jedna obrovská virální kampaň, která se povedla. A jestli vás zajímá, jak to vzniklo a jak to celý funguje, tak to se dozvíte právě teď. Takže Václave, jak to celý začalo? Od začátku je to kampaň na Aktiv 24, je to na superstránku superstranka.cz a dělala to agentura Losers se mnou. Kolik jsi za to dostal? Tvrdej cash? No jasně, tvrdej. Hlavně tvrdej cash. Rozumím. Kolik na takovýhle kampani dělal lidí? No asi 20členej tým. Takže 4 týdny, 20 lidí a kolik tohleto celý, tenhle humbuk ve finále vidělo lidí? No, 2 miliony. Pojďme lidem říct, proč? No tak chtěli jsme ukázat jako lidem, vlastně, že můžou cokoliv jako dokázat sami, pokud tomu mají nějakou odvahu, dobrý projekt a nějaký dobrý nástroje a díky internetu vlastně můžou, nebo díky super stránce se můžou nějakým způsobem zviditelnit a projevit svoje názory a prostě nějakým způsobem se zviditelnit. Co je to super stránka? Superstránka je jednoduchá internetová vizitka s naprosto jednoduchým ovládáním, který vlastně zvládne každej a vlastně spojuje všechny sociální sítě, všechno je najednou, dozví se o vás vlastně každej, to je velice jednoduchý. Je to na tvojí originální adrese a je to česky. Je úplně jasný, že spousta z vás je teďka nasranejch, protože jste tomu věřili, protože vás dostal. Co bys řekl těmhle těm lidem, co bys jim vzkázal, těm, kteří jsou zklamaný z toho, že nejseš super hrdina? No, vzkázuji jim to, že prostě 4 týdny vás to bavilo, smáli jste se tomu a to je důležitý, že to bylo prostě nadsázka, humor. To je celý. Přesně. Tak buďte v pohodě, tyhle ty věci se prostě dějou, my se vás snažíme jenom bavit a dávat vám to prostě nějakým originálnějším a jiným způsobem a... Vypni to.